Na internetových stránkách existuje celá řada tabulek, které se mohou hodit pro naší práci v Excelu. Podíváme se, jakým způsobem tyto tabulky z webových stránek do Excelu jednoduše dostaneme. Použijeme pás karet data a zde potvrdíme ikonu z webu. Zobrazí se nám dialogové okno, které je vlastně internetovým prohlížečem. Zadáme adresu tak, jako kdybychom pracovali s normálním internetovým prohlížečem. To jsou stránky České národní banky. Stiskneme tlačítko Přejít. Toto dialogové okno si za pravý spodní roh můžeme také rozšířit, abychom mohli přes různé nabídky se dostat do té tabulky, s kterou právě potřebujeme pracovat. Takže zvolíme finanční trhy, tady nalevo potom devizový trh, kurzy devizového trhu, opět kurzy devizového trhu a zde třeba kurzy devizového trhu roční historie. Tady bychom vybrali jenom rok, který si přejeme do té sestavy zařadit, takže zkusíme to jenom s rokem 2012 a stiskneme tlačítko spustit sestavu. Sestava se nám zde zobrazila. Pro její označení použijeme tady to políčko se šipkou, takže na něj klepneme. Oblast se nám označí a my jenom stiskneme tlačítko importovat. Můžeme importovat do buňky, kde jsme nechali kurzor, nebo případně bychom mohli klepnout na jinou buňku. Potvrdíme tedy tlačítko OK. A tabulka se nám načetla. Zatím ta tabulka ovšem nemá sloupečky. Vidíme tady sloupec A, ale když klepneme třeba na pozici sloupce B nebo C, tak vidíme, že jsou zatím prázdné. Vrátíme se k tomu sloupci A a vlastně je vidět, že z každého řádku se nám ty kurzy načetly pouze do toho sloupce A. Označíme tedy sloupec A a zůstáváme na pásu karet data, kde použijeme ikonu text do sloupců. Tady ponecháme označen oddělovač, protože mezi jednotlivými kurzy vidíme tu svislou značku, to je tedy oddělovač. Stiskneme tlačítko další a tady musíme zadat do políčka jiné právě ten svislý oddělovač. Můžeme ho taky zapsat jako Alt a 1, 2, 4. Tady už vidíme, že se nám tabulka skutečně rozdělila do sloupců. Pokračujeme tedy tlačítkem další. Nemusíme nic upravovat, proto stiskneme tlačítko Dokončit. Nyní už jenom upravíme šířku prvního sloupce a můžeme s tabulkou pracovat dále. Děkujeme za pozornost. Ještě více šikovných tipů pro vaši každodenní práci se můžete dozvědět v některém z našich počítačových kurzů. Máte-li to k nám daleko, to vůbec nevadí. Můžeme vás vyučovat také online. Výklad budete sledovat na svém monitoru stejně, jako jste sledovali toto video. Lektor s vámi bude přitom osobně mluvit. Vy mu také můžete klást otázky přes mikrofon nebo přes chat. Více informací najdete na našem webu www.kurzy-školení.cz.